Julie, cítím, že se ve mně probouzí zvíře. Vyloučeno. Sedí teď ve vlaku. Víš jistě, že se manžel nevrátí. Je těžké ubránit se, vážně. Jsem přece vdána. Budu se před tebou stydět, ne. Nebraň se. Co chceš dělat, Jene? Pojď to uděláme si pohodlí. To není možné, Jene, ne. Ne. Teď to bude ještě hezčí, uvidíš. Kam mne to vlečete, až dosud to bylo tak nevinné? Ne, to přece nejde, Jene. To bude památka. Prsten! Božínku, to jste nemusel. Proč? Je v tom snad něco špatného? Výborné. Bojím se, že snad překročíme meze čistého přátelství. Víte, co je mým snem? Aspoň jednou v životě vás políbit, Julie. To já pekla. Výborné. Báječné, skutečně báječné. Poslužte si hlavně, že vám chutná. Jsem vždycky přechutný. Extra. Výborné. Chutná? Výborné. Delikatesa. To se vám povedlo. Děkuji vám, Julie. Dobře, říkejte mi Julie. Rád bych vám říkal Julie. A vy mi říkejte Jeníku. Nebo Domino. Co kdybychom si zahráli v karty? Paní Friedrichová. Nemáme co skrývat, přišel jste mě vlastně jenom navštívit, pane ptáčku. Váš manžel by měl mít z našeho přátelství vlastně radost.